České republiky a my vám ji vrátíme. Jsme spojeni pro vás. A budeme reagovat na to, co teď bylo vyřčeno ústy Tomia Okamury. Ve vysílání vítám komentátory Martina Šmarce a Tomase Kulidakise. Dobrý den. Dobrý den. Předpokládám, že jste slyšeli, co říkal předseda SPD. Jakou váhu bude mít toto spojenectví? Stane se SPD, ptám se prvního Martina Šmarce, pro mimoparlamentní strany jakousi vstupenkou do vysoké politiky? Já se musím smát, protože zrovna Tomio Okamura strašně moc říkal, že Spolu je podvod na voličích. Přitom ta koalice je naprosto jednotná, spojuje tři konzervativní, liberální a křesťansko-demokratické proudy, což jsou tři základní proudy pravicového myšlení, je naprosto kompaktní a on dneska, jakožto levicový radikál, nacionalistický radikál, se spojuje se svobodnými, což jsou klasičtí liberálové. Takže já jsem zvědav, jak jim to bude fungovat. Ty dvě strany spolu nemají vůbec nic společného, jenom to, jestli chtějí dostat do sněmovny. A jak říkám, znovu, směju se tomu, že zrovna Tomio Okamura říkal, že Spolu je slepenec. Spolu je klasická, široká pravicová koalice, tak jako jsou třeba republikáni nebo Toryové ve Velké Británii. Tohle je naprosto šílený, neuvěřitelný slepenec. Také, že členové svobodní, včetně bývalého kandidáta na předsedu, odcházejí. A já si nedivím, protože oni nemají s SPD vůbec nic společného. Asi bychom to mohli nazvat politickým pragmatismem, ale zajímá mě, co si myslí Tomas Kulidakis. Jakou váhu může mít toto spojenectví? To, že se dokázala dohodnout SPD se svobodnými trikolorou a pro, tak už samo o sobě je samozřejmě politický majstrštyk, protože dá dohromady ambice nejenom z několika stran, ale hlavně těch straníků i vzhledem ke kandidátkám, případně přimět nebo přesvědčit jiné strany, aby kandidovali na kandidátkách jiné strany, tak to už je samo o sobě tedy velmi zásadní politický úspěch. Co se týká samotného toho spojení, tak já bych tady chtěl to vyjasnit, jak je to s těmi koalicemi. To znamená, koalice Spolu je naprosto účelové seskupení, slepenec, je to dort, pejská kočičky. A proč? Protože ty strany, které tam jsou, lidovci, TOP 09, ODS, Spolu nemají programově skoro nic moc společného. Stačí se jenom podívat na ODS versus TOP 09 třeba v otázkách přijetí eura, anebo na lidovci versus ODS a TOP 09 v otázce výpovědí bez udání důvodu neboli vyhazovou bez důvodu kapitalismu 19. století, kdežto ty strany, které se teď sdružily pod hlavičkou SPD, mají společné ideové východiska. Samotní politici koalice Spolu mnohokrát přiznali, že to je účelové, protože sami by neporazili Andreje Babiše a hnutí ANO a víme, že to názorově spolu nesouvisí. Samozřejmě mě, který mám v úctě politickou tradici České republiky a předtím Československa, velmi mrzí, že třeba lidovci, anebo i ODS, byť to je taková novodobá strana, ale třeba lidovci nejsou z toho schopní prostě, aby sami šli do voleb se svým vlastním programem. No a jinak obecně. Můžeme si domýšlet, co chtěl říct Tomas Kulidakis, ale tam už se Martina Šmarce, abychom těmto teoriím dali, řekl bych, lidskou tvář. Všichni čtyři lídři, kteří se dnes svým způsobem spojili, jsou výrazné osobnosti. Bude pro ně snadné najít společnou řeč a efektivně ku prospěchu jejich věcí nějakým způsobem spolupracovat? Tohle je skutečně strašný maglajs. Zatímco od koalice Spolu, já jsem pracoval pro premiéra Mirka Topolánka a všechny ty tři proudy, které dneska spojí ty tři strany, by normálně spojovala ODS. Jenže jsou tady prostě další strany, tak se prostě spojily. Jak říkám znovu, je to liberální, konzervativní a křesťansko-demokratický proud. Všechny tyto tři proudy jsou účastny ve velkých západních catch-all stranách, jako jsou Toryové nebo republikáni.
Za to tohle je naprosto účelové spojenectví, nebude to fungovat, proto také odcházejí i zakládající členové svobodných z tohoto šíleného maglajzu. Máme tady skutečně dvě velké koalice, jedna ANO také spojuje, je to široká koalice, levicová koalice od leva, od středu až úplně doleva a druhou koalicí tady je Spolu. Všechno ostatní už jsou v podstatě extrémy a tohle teda hodně velký extrém. Komentátoři Martin Šmarc a Tomas Kulidakis byli teď hosty našeho vysílání. Díky za to, mějte se hezky. Hezký den. Díky.